Já poprvé tady byl v květen 1992. Tak já jsem věděl, že my jsme měli majetek tady, ale ta euforie, že spadl železný zeď a my jsme měli možnost na restituci, tak to bylo úplně vynikající. A když jsem mohl přijít tady poprvé jako severní Američan, který nic jiného neznal než Kanada a Amerika, všechno vypadalo šedivý. Jako celý život mít barevní televizi a přijít někde a najednou mám jenom černobílej. To byl takový šokující rozdíl. I jak ty lidi byli. Dobrý den. Ty vesnice je jináčí tady. Tak všechno vypadalo šedivý. I ty lidi vypadali šedivý. Nikdo neměl žádný úsměv. To byl takový smutný. Všechno byl smutný. Tak já pamatuju, když jsem šel do Žamberka kolem 4, všichni obyvateli šli domů a museli topit. Nebyl vidět Žamberk. To byl samý korž pod uhlí. To je neznámý pro mě. Ale opravdu sejtím jako člen rodinu tady, který musí starat pro další generace. Opravdu cítím dobře, že mám možnost, ještě víc, že otec měl možnost přijít zpátky, tomu regeneroval, tomu dal další význam do života. Že musel starat, musel dělat tohle, tohle a pak měl možnost hospodářit na svých, co ty komunisti vodně kradl. Zámek, když jsme dostali v restituci zpátky, byla tam škola. Jsem ho nemohl poznat vevnitř. Až to všechno zbourali, udělali tam třídy včelijaky z těch velkých místností a štuky, co byly na stěnách, kde byly obrazy. Všechno bylo pryč. Internát, ten začali stavět až v roce 92-91. Tak my jsme se dojednali, že oni to dostavějí. Jo, už to bylo skoro hotové. Ale oni mě dali ten zámek zpátky a měl jsem uprostřed zámku státní internát. Co s tím, jo? Se zámkem a se vším. Vomítka opadala, jo, to bylo, oni neudělali nic. A tak jsem jim řekl, podívejte se, já žádný nájem nechci od vás, ale vy musíte udělat novou vomítku, celý zámek musí být jako nový. A tak oni jako, jo, že to udělali, taky to udělali. Tak jsem říkal, co s tím budu dělat, jo? No, tak jsem, nakonec jsem to nabít škole, že jim to prodám. Tak jsem zámek prodal, víceméně dal a já jsem si postavil nový barák. Dostali jsme zpátky asi lesy, hajný, všechno jsem převzal od státu, tak to bylo jako přes noc, jsem najednou měl vyplaty, ale všechno šlo, nebyl žádný ten. A první fůra dřeva, co jsem prodal, bylo to asi 50 tisíc korun. No, ještě dodnes mě dluží. Hned to ukradli. No a teď už tak se to nekrade.